prostě žrát pět za opět mega. Určitě bych to zítra vyjádřila úplně líp, jo. Mám mozek někde jinde. Jelikož je to jenom přídavnými jmény, tak je to hodně složitý, protože nemůžu říct vám, co znamená tohle. Jo, protože jednou ty oči mám bohužel uzavřený. Jednou vidím, jednou nevidím něco, protože jsem až příliš prozíravá. Takže naivní, určitě jsem velmi naivní v životě. Věčně pindavá. Vznětlivá až výbušná, až moc důvěřivá. Super. Tak teď co mám říct, když to řekla? To nevadí, řekni, jaký vidíš. Tak ona to řekla. Ale ona se charakterizovala sama sebe a to, že ji vidíš stejně super, tak to řekni. No, nápodobně. Sebekritická. To jsem zapomněla říct. Sebeupřímná. Měla říct tohle. Dva lidi, jak vidíte, páju. Silná. Prosím, ne, jenom hezké slova. Hodná. To tady nestojím. Silná. Silná. Hodná. Srdečná. Nedozrálá. To je ta naivita moje. Ale ona to řekla, že někdy vidí a nevidí. Vyskýla, jo, jako to říct, nařekla, takže jak já to mám říct znovu? Tak někdo další. Ty jsi něco říkala. Já, že někdy prozíravá, někdy naopak slepá v některých chvílích třeba. Bohužel moje naivita mě oslepuje. Tak dobrý, tak pojď. Nemám ti tady dýl týra.